Čaute lidi, dneska vás vítáme u nového videa. Jsme tu s mým kamarádem Vojtou. Čau. A dneska vám ukážeme, jak máme rozdrtit oranžový kámen. Ukážeme vám to za chvilku. Tak lidi, Vojtík ukáže, jak to pořádně rozvít. Tak opři se do toho. Dá to tu všude. Řádně ho rozdrť. To nejde. Ale jde to. Víte, že to jde. Pojď tam předávám kameru. Počkej. Předávám ti kameru. A pořádně mě natáčej, jo, jak to drtím. Jde to, akorát se do toho musíte hodně zapřít. Jakož ty oranžový kameny jsou měkčí, tak to jde o něco víc, ale i tak to moc dobře nejde. Jo, jsem tu. Může se to rozdrtit. A jestli víte název tohoto kamene, tak nám rozhodně napište do komentářů, co tam máme, jak se jmenuje. A v příštím videu na to třeba ukážem. Tak my vám to zkrátíme. Tak lidi, už ho máme skoro rozdrcený. Ještě pár švihnutí a máme to skoro rozdrcený. Vodík. Počkej. Máme to krásný. Tak jo, zdravíme vás u dalšího videa. Čau! Čau.